Refy, zdraň tě, ahoj. Ty nebudou tam už. Tam je vidět malá vrodě, protože budou znovu, vole. Dole. A nebo dětský pokoj. Je někdo do druhý budovy se podívat. Jo, jsou nahoře. Dětský pokoj. Jo. Jut. Tam jut, tady jsou. Teď nahoře jeden přes, je dole, jeden bol dole. Přes balkon může mít. Jo jo, čekuju tady balkon. Balkon je uzavřený komplet, takže půjdem přes balkon. No, tady jdem. Máme termite? Nemáme, kurva. Proč jste nevzali do píči termita, kurva? Já jsem vzal termita, vole, proč máme dva? Proč máme dva? Dva, máme dva. Nevím proč. To je na hovno teď, že jo. V rozhodujícím kole máme, vole, dva rekruty. Hoši. Teď my jsme měli jeden. Nepřítel vás zahledal, kurva, odkáž. A vím, kudy se tam teď dostaneme, tyhle. Někde mě spotuje kamera, kam? Tady odsaď to prostě nejde, vole. Jde přes ty dveře, vole. Pacha na C4. Jo. Pacha záda, záda. Ty pičo! Prdko, půjde ti dozad. Ne, dobrý, tam je Freedor, tak si kryj ty levou stranu. Máte někdo pozor. Tečra? Máte. Kdo má tečra? Jako, máš tečra? Jo, máš to tam. Bacha, bacha, bacha. Dobře, nestoj to tady. Pletujte, pletujte. Bacha, Freedore. Ne, tady to nejde. Piče. Říkám, bacha lidi, do piči. Je to rok? Kde? Tady. Dostal hity, dostal hity. Já je vyženu, půjdete odsaď, já je vyženu. Ne! Je mrtvej, Freedore. Ne. Bacha, bacha. To děláš? Ale když ho tam vidíš do píči, že tam je, nemůžeš to tam poslat, když ho tam vidíš. Do prdele, já jsem říkal bacha. Ale na to ti sere každý pes, ty vole, ty musíš počkat, jaká je daná situace. On má zasmoukovanou chodbu, nemůže utíct ven, ty vole, ty mu to tam pustíš, ty vole. Na to ti sere pes, vajte, jestli ty si řekneš. Ty musíš dát situaci, jaká je. Když mu zasmoukuje východ ven, aby mohl utíct ven, ty vole, tak ty mu to tam nesmíš poslat, ne? Píči, ty vole. Vidíš, že je uzavřený tam, že prostě ven nemůže vyběhnout, protože mu tam pustil smoke. A pustíš mu to tam taky, ty vole. Jsi dobrý šílenec. Smoke je vlevo, v pokoji. U A. Vidím ho, vidím ho do piči. Vlevo, ještě vlevo. Napravo, napravo. Je za... Za čím je? Za skřínkou. No, vpravo. Vpravo? Ode mě vpravo? Ano. Máš kemku? Vlevo, eko, budu vývat, vlevo. Je vlevo, vlevo. Vidím ho. Či, kolik potřebuje. Prostřel si tu díru, prostřel si tu díru. Jo, tady máš. Nevím, kde je. No, vole. Bajte, ty jsi to posral, to je všechno kvůli tobě, vole, já to ti seru, vole. Ale nr, kurva, do prda, když on nemůže utíct ven, tak já, proč mu to tam poučíš, když on nemůže utíct ven? Ale já nesu... Nebyli na schody, hovno, kecáš, vole. Lezeš tam, plazíš se tam, nevíš, co máš dělat, ty vole, a pak mu to tam takhle pustíš, vymrdanský, vole. Na to ti seru, vole. Přestaň, vajte, udělal to ty, vole, skurvil, vole. Ale když on nemůže utíct, když tam má plyn, ty vole, do píči, přemýšlej u toho. Ale on tam je s ním ve fajtu, on ho tam má skřípnutýho, proč ty se do toho pleteš? Proč ty se do toho pleteš mu, ty vole? Do všeho se sere, ty vole, do všeho, ty vole, řídí si to, ty vole, jak řiditel nejvyšší, vole.
Mám nahráno ty vole 20 hodin ty vole a bude mi tady říkat co ty vole poučovat mě o hře, ne vole. Píči vole.